Pojď hrát hokej je čtyřletým rozvojovým projektem Českého svazu ledního hokeje, který se zaměřuje především na podporu náborů v hokejových klubech. Ve své současné podobě projekt funguje druhým rokem a má za sebou již 4 týdny hokeje, které na zimní stadiony přilákaly už téměř 16 000 dětí. Ve dnech 21. až 27. ledna bude mít svůj týden hokeje i Kometa Brno. Týden hokeje je série sportovních akcí pro děti ve věku 4 až 8 let a jejich rodiče. Jedná se o akce, při kterých mají děti unikátní příležitost seznámit se s ledním hokejem a vytvořit si svůj prvotní hokejový zážitek. Akce Týden hokeje u nás startuje v pondělí 21. ledna a to v podstatě apelujeme a cílíme na rodiče, které mají doma adepta ledního hokeje, to znamená dítko ve věku řekněme 3 až 8 let a chtěl by si vyzkoušet, jaké to je prohánět se po ledové ploše brněnské DRFG arény, tak jako hokejisté brněnské Komety. Pokud rodiče chtějí své dítě přihlásit, musí se zaregistrovat v pondělí 21. ledna 16:30 přímo v DRFG aréně. Zaregistrují se do celého projektu, získají spoustu dárečků. Získají i poukaz na nákup hokejové výstroje. Posléze naši profesionální trenéři s nimi v tak krátkosti během několika málo minut proberou, jaké to je mít doma hokejistu, co to dítěti přináší, co to obnáší pro rodiče, no a pak už tak nějak jde se na led. Důležitou informací je, že nezáleží na tom, zda dítě hraje hokej, dokonce ani na tom, zda umí bruslit. Stačí prostě jen přijít a vyzkoušet si, co to všechno obnáší. Přijďte za námi, projedete se po ledě a vyzkoušíte, no a třeba se zrodí nějaký nový Erat, Zaťovič a další borci brněnské Komety.